Můžu ti něco poradit? Nepátrej po svém fotrovi. Bude to zklamání. Já jsem přece jeho matka a zříkám se tady mateřství, jenom abych ho vůbec mohla vídat. To všechno by bylo ale úplně jiný, kdyby to dítě bylo naše. Já nemůžu za to, že okolnosti byly prostě jiný, blbý. Já bych si přála normální rodinu. Vždycky jsem po ní toužila a nikdy jsem ji neměla. Víš, já jsem si připadal jako takový rytíř dobra, který hájí naši rodinu proti všem a dokonce i proti tobě. Kateřino!